LGBT, jo! No. Čuču. Vystupujem, jakože já, víc smrdí, takže aha. Jseš kokot, vole. Pojď ty láska, žádný signál, no tak to úplně na hovno, vole. Jsi vypadá čupka, ty jsi byl tak vtipnej. Tak a jsme tady. Yeah! Jo, takže tvoje mama byla úplný kokot. Nech jsem si všimla těch nahrání, kurva, co to kurva je. No a pak jsem jí vyprcala, měli jsme tebe. Jo! Co to kurva meleš, vole? Toto bylo tvý mámy obrázky, takže ona říká nám, vyprcej mě, jsou tam jako příšery. Ne! No, to bylo úplně vzpomínky, to je nejlepší. A pak tady namalovala tohleto porno, nebo co to je. No, a to jsou všechny moje sbírky. A toto opatruji, jinak tě vyprcám. Yeah. Pane učiteli? Vyle, ty jsi kdo, vole? Drž se, hubo, vole! Já se to nemůžu, že ten zmrt nám dal za 5 a musím smít sem. Vole, já jsem sem nechtěl, tak drž hubu. Vole! Hubu? Čau tedy, takže dneska natočíme TikToky a SpongeBob, jo, dread, jo, takže tam si vidí, takže kolik nás je? Všichni se? Dobře, tak kromě, takže jdeme si pářit, jdeme natáčet TikToky, SpongeBob trend, to bude možná zábava. No, takže jdeme nějakým jezerům, jo! Super. Tak no, pro kámošku ne, ale jenom všechno prostě. Ťuk! No, vypadá to v pohodě, no. Jo, taky jsem jejich kamarády, když mě to nezajímá, nemusí vás to zajímat. Jo, takže super! Ty pičo. Můžeš být můj boyfriend, jestli chceš. Vypadáš postiženě, ale co ti je vůbec? Nejsem postižená, jinak mám na tebe crush. To je ten jako pilot, jako vesmírný pilot. Aha, vesmírný pilot! Tak to byl super, ne? Šlap, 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 šlup, šip, šlap. No tak jdeme tam třeba, nevím, nějakým do prdele jdeme, vole. Co to kurva je za místo? To mě docela zajímalo. Zomek, nezabíj mě! Tak co to tady máme? To je postižené, nevadí, no. Figurína, něco takového. Co to tam máme? Psí kalendář. Není to Ena náhodou? Už jsem se posrala málem, že to je něco jiného. Co to kurva? Kdo to je? Halo?
To není baterka, vole. Jsem se posrala málem. Hej, jakože ty nechceš být můj boyfriend, jsi tak sexy, jo? Haha, chcípněte, kopnout do nich. Já šprdel, ne, Lizzy. Já neumím swimmingovat, já pomoc. Oh, děkuju, jakože. Nemáš zač. Co to kurva? Nechám to být, nevím, co já budu dávat. Se už kvařím. Proč tam jsou zpítaný ruce? Pomoc. Já nechci chcípnout. Ahoj, ty sračko. Co to chceš, ty kundo zasraná? Vole, nikoho nezajímáš. Ale já nejsem tady kvůli tomu, aby jsem tě vyprcala. Já jsem tady kvůli tomu, aby jsem tě zabila. Vole, nikoho nezajímáš zase. No, jsem aspoň trošku ráda, že jste se konečně s kamarádě z Work Drones. Já se tě nebojím zabít. Jo? Nikoho nezajímáš. A vypadá to, že musíš už jít, nebo já mám jít. Asi já půjdu, no. Stejně tě půjdu zítra tě zabít. No, tak se měj. Papa. OK. No, kunda stejně zasraná. Promiň, ty sračko zasraná. Neviděla jsem, že tu seš. Zub, zíp, zub, zíp, zap, zíp, zub, zub, zap, zub, zíp. Zap, zap, zub, zí, zap. No, tak asi jdeme někam jinam už. Potkat. Co to tam je vůbec je? Proč tam šel? Proč tady je nějaká mrtvola? What the fuck? No, nevadí. Nějaké papírky jsou tady. Proč nějaký stupidní clown, vole? Nevím. Dráp tam je. Od koho třeba? Vole, co chceš? Zub, zíp, zub. Co děláš, ty sračko? Zub, zíp, zub, zíp, zap, zub, zíp, zub, zíp, zub, zap. Jaký výtah zase? Zub, zub, zíp, zub, zap, zub, zíp, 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 zíp. A tady žádný výtah není. A kde je ten výtah? Vole, zase nějaký... Pardon, já trošku jsem to přehnal. Jo. Jo, vždyť jsi nikoho nezabil, to na ní nemůžeš nikoho zabíjet zase. Koukejte, jak to já umím. Všichni tleskejte, ne? Teďka. Šlap. Ene. Čau, Ene. Má tady nějaká píčovina, ne? Neříkej to hlavně ví. Ahoj, Jozi, pojď k nám! Do prdele. Ne, se to říkat. Co to, kurva? Ahojte všichni. Byl systém. Do píči, to neměli vidět. Proč to vypadá jako nějaká žížala? To je křížo žížala. To musíme rychle zabít. Ne, to jste neměli vidět, to je show. Mua. Rychle ji musíme zabít. Teďka budeš jít v lese. To je tam ta borka, už vím, no. Rychle, všechno postav. Ty budu muset žít zase v lese, skurvené.
Nechám si... Říká otevřít ten baťoch a nezavím, že jsem ho rozbila, no. Ví, nech toho! Nemůžeme plízit Uzi. Můžeme! Je to monstrum! Ty jsi taky monstrum, tak toho nech! Ne? Už na nic stačí. Vole, proč chceš zabít Uzi? Protože to je monstrum. My jsme taky monstra, nech toho prostě! Prostě on se to nemůže! Jako, přemýšlej trošku. Končím s tebou prostě, se vším. Polídy všechny. Byla si až moc dobrá. Co je? Židi. Jenom říkám. Promiň. Všichni si dějte, co chcete. Nezajímá mě, že někdo chcípne. No, tak asi půjdeme někam, no. Musíme jít vážně do toho leze, já vážně nechci chcípnout. Nechcípnem, vole, drž hubu jenom už. A ty chvíli tam budem, no. No, už jsme tady, no. Co je dobrý přístřešek, ne? No, asi jo. No, no. Tak vidíš, že to super, no. Tak jdeme. Ty peče, proč nejde otevřít tady nějaká švíkačka? No, tak ani nefunguje světlo. To si vážně vybral dobrý dům zase. Zase to byla švíkačka, nebo co to bylo, kurva? Co to je? Čik. Že mě ochráníš, čupko. Ale já jsem holka, ty jsi kluk, ty bys si mě ochránit, ne. Co to bylo? Uzi! Tady asi není, no. Tak jdeme do toho domu třeba, no. Halo? Je tu někdo vůbec? Asi ne, to vypadá, takže... A hele, telka, tak to musí být dobrý, ne? A tak vyzkoušíme, jestli funguje, no ještě. Co to kurva je tady? Proč to tady vypadá, jako kdyby... Já nevím, co jak to tady vypadá. Takže nefunguje nic, takže nemůžu čumět na Stranger Things. Já si prdál, ne? Tady nemůžu čumět na Stranger Things. Co to je, kurva? Zombie Jones? Co to kurva je? Co to kurva? Prožeru Rebeku. Já jsem monstrum úplně. Nevadí, no. Víte o tom, že jednou se stalo zombie dronci, jo. Ani moc ne, děsivé, spíš zábavné. Hej, nebojíte se o Rebeku a Dereka? Protože už jsou nějak dlouho pryč a tady se píše, že pokud je někdo dlouho pryč, tak jsou... Co to kurva je? Co to kurva je? Co se ti stalo, Rebeko? Asi jsem chytla strašku. Pomocte mi, prosím. Rebeko, musíš mluvit, kdo ti to udělal. Uděláme to. Já nevím. Asi, myslím, že Uzi Dorman? Já asi nevím, podle mě ne. Ahojte, dětičky. Dneska vás vyprcám.
to je ona, už vím, kdo to je. Uzi Dormanová, ne? Asi jo. Zdrhejte, rychle! Zdrhejte! Nikdy se neoddělejte od sebe, Tlačím pomoc, jde po mně, pomoc. Au. Musím rychle za strom, si mě nevšimne, rychle, prostě rychle za strom, rychle. Doufám, že jsem mi se střesl. Co to bylo? Hodnej pejsek. Já nejsem pejsek, já jsem mořská kočička. Pomoc! Kde jsem, kurva, zase jsem se ztratila. O můj bože, je aspoň poslední holka podle mě. Čau. Čáky, Lizzy. No tak aspoň druhá, myslím. Pojď sem, jak se žeru. Cože, ví? Au, ví. Nezachráním tě, já zničím jí. OK, mamino. Ví, prosím. Co seš? Seš monstrum? Nebo seš syn? Já nevím, kdo je ani syn. Seš skoro stejná jako syn. Co to do prdele? Zase prohráváš, jako vždycky. Teď je půjdu spapat. Jo! Ty vole, ona prohrává. Takže jdeme si spapat tě, jdeme si dát oní odbal ještě k tobě. Vedle. Tady seš. To nebolilo stejně moc. Tak a s tebou nahoru. Seš v pohodě vůbec, ví? Drž hubu, vole. Ty pořád vyhráváš. Tak čau. Mňam. Co to do prdele? Ne! Pomoc! Uzi, co se děje? Můžeš mi to popsat? Nedívej se na mě, jsem plný monstrum. Jo, na to čas přijde, neboj. Nemusíš se ničeho bát. Já jsem tady pro tebe, vždycky jsem tady pro tebe. Teda ne vždycky, no. Ale jsem... A kde je vůbec syn? A proč o ní mluví? Syn... Se stejně moc hnusná. Řeknu ti, kdo je prostě syn, ale nechci, aby si byla v depresích. No, takže syn je prostě monstrum, no. Tereza vybraždila celé lidi. No, prostě, ale byla to dobrá kámoška. A jsem spojená ze syn? Asi ne. Nech toho, to je můj ocas, ty máš svůj. Vypadá to, že asi jsem spojená ze syn, asi moje matka byla taky. Bum. Tak a ty pak jsem jako. Ne, promiň za všechno, no. Ale moc se omlouvám prostě. Nevím, co mě to napadlo. Co se mi tak stalo, ale já nemluvím o tom. No, to je jedno, pojď tady, že jsem ti vyhodil do nebe. No, aspoň si má být andílek na chvilku. Zase kámoši navždy? Ano, samozřejmě. No, to nevadí, no. Moc hnusný teda, co? Vole, nech je. Co je? Zase mě bozeruješ, vole, nech. Což je úplně hrozná. Docela dobrý, no.
Jedeme. No, takže půlka chybí, nebo... Zip. Jo, prostě jsem měla jenom hlad, takže jsem je musela spapat. Nestěžuj si zase. Ty vole, jsi pick me, nebo co? Nejsem pick me, druhou používal, je učitel skurvanej. Ham, dá to.